Nazdar lidi, zdraví vás Spolárkáč u už 27. dílu našeho Java tutoriálu. Já mám hroznou sklerozu, když jsem to natáčel asi před um, pěti minutami. Nevadí. Uh, co teda si ukážeme dneska? Uh, dneska si ukážeme uh, ukazatel, nebo v podstatě on to ukazatel, objekt, nebo v C++ se tomu říká ukazatel, tady nějak, teď zrovna, nevím. Je to teda klíčové slovo this a tam si ukázat teda, jak se to používá. Já se tady přepíšu tady ten argument na int věk a tady místo čísla dám taky věk. A máme tady jeden zásadní problém. Jak teď má ta Java rozlišit, který věk je který? To znamená, má ten věk, který je tady v tom argumentu přiřadit věk z týhle proměný, anebo je to naopak. To je otázka. Samozřejmě o, tohle, to, co jsem tady napsal je blbost, protože o, není to jednoznačný, to znamená, je to chyba. O, tak aby jsme to jednoznačně určili, tak použijeme to klíčové slovo dis, nebo o, je to v podstatě. Ukazatel na aktuální objekt. Já tady teda napíšu ten DIS a hnedka se to vysvětlíme podrobněji. Já když vytvořím uh, nějaký ten objekt, tak se mi zároveň vytvoří i ten objekt DIS. A ten právě ukazuje na ten samý objekt. Uh, díky tomu já můžu pracovat uh, s tím objektem vlastně i uvnitř té třídy. To znamená, já tady nemusím někde vytvářet pés pes a, a alík a nějaký takovýhle voloviny, ale prostě můžu tady napsat jednoduše dis, to znamená tenhle objekt a tenhle věk k tomu přizazený, k tomuhle objektu. O, dobrý to je taky, když o, bychom třeba měli o, dva objekty a chtěli bychom porovnat, bo respektive měli bychom dva psy, a chtěli bychom porovnat, který pes je starší. A vrátit ten příslušný objekt. Jak bychom pak mohli vrátit ten objekt pes, kdyby to byl náhodou ten samý, v kterým ta metoda je? A je nemožný. Respektive s tím, co jsme doposud znali. Musíme k tomu využít ten dis, ten to klíčové slovo, ten objekt, dá se říct. Jo, takže bychom tam napsali return this. Tím vrátíme ten o, objekt, který, o, nebo ten aktuální objekt, ten samej a můžeme s tím dál pracovat tak, jak potřebujeme. O, já myslím, že to je jasně vysvětlený otázka. Pokaždé ne, určitě se nebojte napsat. O, já teda doufám, že jste to pochopili, že to je jasný a tak, o, ještě teda na důkaz možná by bylo dobrý. O, já si tady skopíruji tenhle ten jeden řádek. A řekněme nastal věk. Tady nastavíme teda, že bude 20 letý a tady si to znovu vypíšem. A jenom na důkaz teda, že to funguje. Takže na začátku, když jsme vytvořili ten objekt, byl 4 letej, pak se nám tady teda vypsal ten pozdrav, co jsme tady měli, statické, ta statická metoda a pak jsme změnili ten věk na 20 a Alík je najednou 20 letý, takže to funguje, takže jenom na důkaz, abyste viděli, že to fakt funguje. Takže tak, takže pokud se vám video líbilo, určitě dejte palec, pokud nemáte odběr, tak dejte odběr a uvidíme se u dalšího videa. Ahoj.